Ja pojechał to bana. Co? Nie. Kasia straciła. Beru je tam jeden hezký. Takový kolik jsou. Tak se ho můžeš dát? Tady asi ho chci, nebo někde tamhle, ale asi ho chci teda beru, jestli chci odkaď chceš dělat. Někde, já budu to trochu vidět, když už to tady. Je to aparát. Už se to točí, tak to je trochu vidět. Nebo tamhle někde skromat z kola. Kde je to? Kde je to? Tak ty to natoč o tom a... Congratulations. No, to bude škrtat.